Mou první obětí se tak stal František Škvařil, 68 let, který byl v nemocnici hospitalizovaný s ucpanou žílou. Muž podlehl vnitřnímu krvácení 11. června 2006. Na anesteziologicko-resuscitačním oddělení není úmrtí pacienta nijak neobvyklý jev a proto jsem zůstával zpočátku neodhalen. Další mou obětí se stala Marie Henslová, 59 let, která zemřela 18. června 2006. Už o 4 dny později jsem zavraždil Pavla Tláskala, 82 let. 9. července 2006 umírá mou vinou Ivo Řípa, 78 let, opět na komplikace způsobené vnitřním krvácením. 23. srpna 2006 umírá další oběť Václav Nový, 60 let. Už o 2 dny později umírá po operaci žlučníku i Marie Šimunková, 59 let, opět na vnitřní krvácení. 5. září 2006 umírá pacientka Věra Horáková, 57 let. Moje poslední obětí se stala Marie Fialová, 83 let, která se do nemocnice dostala po prodělaném infarktu. V té době byla již úmrtnost pacientů už tak vysoká, že je začalo vedení nemocnice prošetřovat. Bylo zjištěno, že v případech úmrtí na vnitřní krvácení byl 23krát podán heparin. Vždy jsem byl přitom přítomen já a díky tomu jsem byl 1. prosince 2006 zatčen. Svou vinu jsem nijak nepopíral a k vraždě se doznal. Soud byl zahájen 22. ledna 2008. Během soudního přelíčení jsem však své doznání odvolal a tvrdil, že jsem k němu byl přinucen policisty, kteří mě surově zbili. Dále jsem řekl, že bych podepsal cokoliv, jen aby přestali. Odborné vyšetření u mě žádnou duševní poruchu neodhalilo. I přes vyjádření některých lékařů, kteří zpochybnili, že za úmrtí pacientů může být podání heparinu, jsem byl 21. února 2008 odsouzen k doživotnímu trestu za 7 a 10 pokusů o vraždu. Trest mi byl následně potvrzen také u odvolacího soudu. O podmínečné propuštění budu moci zažádat v roce 2038, kdy mi bude 62 let.